den přejeme všem. Milí diváci, buďte vítáni u předpovědi na květen. Robert Porucár, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Jak už diváci vědí, jsi výborný astrolog a výborně vykládáš majské orákulum a vykládáš sny. A vůbec vykládáš lidem osudy. No a co nám teda vyložíš na květen? Jaký bude květen? Tak květen je v plný síle, protože že čerstvě po Beltainu a vlastně bík je asi jako ze všech znamení nejvíc spojený se zemí. A je to i téma toho bezpečí, hojnosti tady na zemi. A rozkvětů. A rozkvětů a vlastně příroda je v plný síle, takže myslím si, že jako květen vnímám hezky i z toho majského kalendáře, jo, protože vlastně od první polovina zhruba toho května je pod vlivem byliny, což je vlastně znamení, které je hodně spojené s přírodou. Takže může docházet k hlubokému jako léčení na mnoha úrovních. Je dobré právě se víc spojovat s přírodou, chodit do přírody, meditovat tam, hrát si s bylinkama, jo, nechat si třeba i udělat nějakou terapii od svých blízkých, jako nějakou masáž, jo, jako zaměřit se na léčení všeho, co v tom životě potřebuje léčit, jo, protože určitě, jak jsme v čase změn, tak je to hodně co léčit. A do toho 12. května, toho zhruba 1. května je právě období byliny, které přeje všem druhům léčení a je dobrý si v tenhle ten čas uvědomit svého vnitřního léčitele. Jo, protože každý ho má. Jo, stejně jako Buddha a Ježíš léčili, jo, tak vlastně a oni jako byli příkladem toho, co člověk může, tak každý člověk má schopnost léčit a hodně na to lidi třeba zapomínají, že každý tu možnost léčit má. Záleží na živlech, kterými člověk třeba právě disponuje. Jo, někdo třeba má v horoskopu hodně vzduchu, takže může léčit skrze svoje myšlenky a slova, může jako mít uklidňující hlas a může skrze modlitby přivolávat různé síly tomu, aby se léčilo. Když má někdo třeba hodně právě té země, tak může léčit skrze ruce, jo, skrze masáže, skrze i praktické záležitosti, že člověk může třeba někomu pomoct tím, že když ty peníze má a je vidět, že třeba někdo má problém, tak může poskytnout, pokud má nadbytek. Jo, takže každý může pomáhat svým způsobem. Když má někdo hodně vody, tak může léčit právě jako duchovně. Může svojí přítomností, meditacema, může vlastně lidi napojovat na nějaký jako hlubší zdroj svého bytí. Takže vlastně ty vodní znamení mají vlastně schopnost léčit duši, jo, to, aby se člověk cítil dobře, protože jsme z větší části z vody, takže vlastně proto ty vodní znamení mají jako velkou schopnost lidi uklidňovat. A když má někdo hodně ohně, tak může inspirovat lidi, jako, může jim dodávat energii, může je nabádat k nějaký činnosti. Jo, prostě když něco chceš, tak to udělej. Jo, prostě když něco baví, tak to žij. Jo, a vlastně tím, že to ty lidi jako dokážou vyjádřit, tak tím ty lidi inspirujou. Takže vlastně každý má nějaký způsob, jak lidem může pomáhat a každý jsme složený z těch jako živlů jako jinak, jo? Že každý má třeba 10%, jo, v tom horoskopu třeba 10% jednoho živlu, pak 40% jiného živlu, takže každý to má jinak, takže samozřejmě každý může léčit všema čtyřmi způsoby, ale většinou se člověk cítí lépe v jednom, jo? Takže měl by se člověk dobře znát. A ta první dekáda nebo ta první část toho května je dobrý právě zaměřit na probuzení vnitřního léčitele, léčit fyzické tělo, vyléčit si mysl, jo, vyhýbat se neustále se opakujícím se myšlenkám. Jo, pokud člověk vlastně zjistí, že má neustále strachové myšlenky, které se točí dokola, jo, tak je dobrý právě se na to zaměřit a opravdu je nahradit třeba nějakýma afirmacema nebo mantrama. Jo, nechat se vlastně tou hypnózou vlastně jako vnitřně nechat úplně jako zhypnotizovat a vlastně pak jenom nabírat negativní energii skrze ty myšlenky. Myšlenky mají velkou moc, takže vyhýbat se
gramofonovým pásku, no, který je negativní. Jo, takže lepší pak třeba ty mantry nebo afirmace. To aspoň na sebe jakoby, přitahuje tu pozitivní vibraci. A co se týká vztahů, tak hledat krásu v lidech, tu pravou krásu, jo, nenechat se zmást různýma jako reklamama toho, co je krásný, jak by člověk měl vypadat, ale opravdu se třeba lidem dívat víc do očí a hledat vlastně krásu v jejich duši. Jo. Mm-hmm. Každý je svým způsobem krásný, jo, každý má jiný prostředky, jak tu krásu vyjadřuje. Jo, a hledat to, v čem ty lidi kolem vás, jo, v rodině jsou krásní, v čem jsou silní a vlastně podporovat je v těch silných, hezkých stránkách. A co se týká právě té duchovní roviny, tak si uvědomit, mám schopnost léčit, mám schopnost pomáhat a jak a co bych se třeba chtěl naučit. Ne každýho, to je samozřejmě cesta, ale ta nápomocnost, jo, tu by podle mě měl mít každý. Jo, a vlastně jak jsme v čase býka, který je fixní zemský znamení, jo, tak je dobrý se zaměřit na léčení i toho spojení s matkou zemí a víc třeba vyléčit i jako naší finanční situaci. Ta finanční situace může být jako vrtkavá jakoby v tom květnu, protože Lilith, která je v býku a vlastně Uran taky, tak vlastně tam to slunce vlastně bude vlastně v tomhletom měsíci v konjunkci s Lilith a to může vyvolat v podstatě nějaké jako změny v ekonomice. Jo? Takže jako je dost možný, že vlastně různý ty akcie a vůbec ten ekonomický svět se bude hodně měnit a někdo z toho jako může mít strach, někdo může jako z toho těžit. V tomhletom to může být docela jako dynamický. Jo, jako může být a kdybych třeba byl ekonom, tak se určitě jako na ten květen zaměřím. Jo, jako, jo, kdybych jako by měl to know-how, tak bych se díval, co se v tom světě vlastně jako, co se týká jako ekonomického nějakých, jako nějakých změn, tak bych se na to hodně zaměřil. A bude tady působit Saturn, Uran? Ten funguje víc, furt, ten furt funguje stejně. A jo, takže v tom vlastně, období obzvlášť, když to je tam ještě konuci? Právě, tam jde o to, že to slunce vlastně jak přistoupí k tomu Uranu, tak vlastně tam bude kvadratura na Saturn. Ano. Takže proto vlastně ten tlak bude zvýšený. Ale zase díky máju je tady obrovská síla toho jako léčení. Jo, takže tady jako zase nějaký proud, jo, který vlastně může tuhletu konstelaci jako poměrně uvolňovat. Jo, a já si myslím, že Lilith, archetyp Lilith je hodně o tom, že lidi jakoby neuctívají autority. Jo, takže pokud jde slunce poblíž k Uranu a k Lilith, tak to znamená, že vzroste velká potřeba jako revoluce, jo, nebo nějaký jako postavení se proti jako autoritám, který nedávají smysl. A proto to v období jako toho v tom květnu může být poměrně dynamický, protože možná jako hodně lidí ztratí už trpělivost a nemusí vlastně mít tendenci se řídit tím, co se jako má dělat, jo, protože ta Lilith, jo, to známe, jo, ten její příběh, že vlastně ona Bohu ukázala takhle, jo, jako by tomu zákonu, jakože já se budu dělat, co chci, černá luna, jo, já se budu dělat, co chci. A tuhle tu tendenci po osvobození a potom si dělat, co chci, může díky tyhletý konjunkci vlastně jako, která může trvat třeba 10 dnů, jo, tak vlastně to může být vlastně kolektivně silnější, že opravdu ty lidi přestanou jako dělat věci, které by jako měli dělat, protože jim to nebude dávat vlastně vůbec smysl a proto květen může být hodně zajímavý v tomhletom a může vyplodit v té druhé části právě i poměrně jako dost jako temný energie, jo, jo, protože vstupujeme i do procesu hada, jo, od 13. do 25. května je období hada, který je vysoce tvůrčí, jo, jako tam může pokračovat to léčení, takže vlastně celý květen může být pro lidi, kteří se rozhodnou na sobě pracovat a jakoby dávat ten život do pořádku úplně nádherný. Ale ten had je o něm známo, že on jakoby je i jako dobře se cítí v těch stinných stránkách. Jo? Takže tam je velký pokušení opravdu se třeba zaměřovat na chyby druhých lidí, nebo na chyby státu, nebo na chyby celého systému. A vlastně může, pro některý lidi to může zrůst, jo? Tenhle ten
pocit té naštvanosti a ta energie zroste, protože had ovládá tu kundalíní, jo, takže vlastně pudy. Jo, a vlastně celým tím tělem ta energie bude proudit. A teď záleží na tom, jako kam člověk zase dá, jo, takže vlastně je dobrý opravdu jako se spíš zaměřit na svůj osobní život, na svou jako práci, na svoje projekty. A když člověk tu pozornost udrží, tak udělá strašně moc dobrý práce. Jo? A bude to úplně jako, že se člověk bude cítit opravdu jako velmi ve formě. Pokud ale budete řešit chyby jakoby v okolí, jo, a sami třeba můžete cítit, že i v sobě najednou máte nějaký temnoty, jo, je dobrý se svěřit. Je dobrý vlastně v tomto období jít za někým, komu důvěřujete a normálně jako se přiznat k něčemu, co cítíte, že ve vás není dobře. A ono se vám uleví. Jo, nejhorší je, když proti tomu stínu člověk jako bojuje, snaží se ho skrývat, tak většinou on pak zrůstá. Jo, takže doporučuji, pokud někoho máte, jo, pokud někoho nemáte, tak stačí si zapálit třeba svíčku a svěřit se dědečku ohni jakoby se svým životem, jo, a vlastně nahlas mluvit. Jo, třeba se to i nahrát, jo, a pak si to pustit, vlastně, aby člověk slyšel sám sebe, jak právě mluví o svých stínech. Jo, takže ta druhá část vlastně toho května je hodně jako práce se stínem, jo, který může vyprodukovat hodně energie, může se vytvořit spoustu dobrých věcí, protože had je nejkreativnější a nejproduktivnější znamení vůbec, takže člověk třeba, který chce napsat knihu, tak může napsat během 14 dnů, jo, nebo když člověk něco, jo, třeba vaří, tak najednou prostě uvaří pro strašně moc lidí. Jo, jako je tam, ten had je strašně mocný, jo, jako dává hodně energie, ale musí se korigovat vlastně jako ten způsob toho projevu. Ten jed, který sobě má. No. Jo, a určitě si i přiznat právě, jo, jaká závislost. Ten čas je dobrý pro zbavení se závislostí. Jo, pokud třeba člověk podléhá nějaký jako slabý stránce několik let, jo, nebo i třeba desítek let, protože třeba se to, ta příčina je někdy třeba v nějaký jiný generaci, jo, a po pěti generací třeba, když ten rod nějak žije, tak je jasný, že jako během jednoho roku, dvou, člověk ze sebe nedostane ten jed. Jo. Ale v tenhle ten čas můžete hodně věcí zase očistit. Můžete vlastně jako opravdu se zbavit nějakého návyku, který vás brzdil, a nahradit ho nějakým pozitivním návykem anebo vášní. Jo. A vlastně můžete být ohromně výkonný. Jo. Takže ten květen může být nádherný, ale co se týká třeba té ekonomické situace, tam si myslím, že kolem vlastně toho i 11. Jo, května nebo tak nějak, tak tam už vlastně i dřív tam můžou právě jako zrůstat takový ty kolektivní strachy. Může se pohnout ta ekonomika někam. Hodně lidí to třeba může trošku jako i třeba vyděsit, jo, nebo jo, takže v tomhle tom si myslím, že kdo tomu rozumí, jo, kdybych já byl ekonom, tak určitě květen nenechám mladem. Jo. Dobře, se to budu pamatovat. A s přicházejícíma blížencema, čili od nějakého 21. května? Tam právě... Změní energie? Tam se zase trošku uvolní, jo, ta energie, protože blíženec je vzdušný znamení a má rádo komunikuje, takže rádo se setkává, jo, s lidma, takže tam vzroste potřeba komunikace. 26. května je vlastně úplně ve Střelci, takže tam je vlastně osa blíženec Střelec, žák, učitel. Takže vlastně tenhle ten úplněk je dobrý věnovat vlastně tomu, čemu bych se třeba chtěl zdokonalovat, co bych se chtěl naučit. Jo, najít si dobrý učitele, dobrý nějaký jako školy, třeba online, nebo i třeba vlastně jakoby získat vztah k nějakému učiteli a, jo, podpořit archetyp toho žáka a dát si otázku, co bych se ještě v tomto životě chtěl naučit, kam by se chtěl podívat, protože úplně ve Střelci je hodně spojený i vlastně se světem jako všeobecně, s cestama. Takže je dobrý se zamyslet nad tím, jako do jakých zemí a k jaký kultuře cizí mě to třeba ještě jako přitahuje a kam by se chtěl třeba podívat. Jo, jinak podle májů ten konec toho května, tam je ještě vliv pazourka, jo, kdy vlastně lidi můžou mít větší potřebu na sobě pracovat
a pracovat na nedostacích, takže tam může jako začít taková náprava všeobecně, jakoby v tom kolektivu, že lidi budou víc řešit ty detaily, které jsou třeba trošku i nepříjemné, ale budou na to mít kapacitu. Jo, že vlastně člověk pocítí větší potřebu na sobě, jako jak na té duchovní rovině pracovat, tak třeba na své práci, na svém těle, na svých stazích. A člověk je trošku jako kritičtější, takže si dává jenom pozor na to, aby člověk zase jako neupadnul do nějaký jakoby přílišný sebekritiky a nedal tomu parazitu příliš prostoru, protože to je potom jako nepříjemný. Ale co se týká toho blížence, tak tam by mělo být rozvolněnější, jo? Člověk by se měl jakoby víc setkávat s lidma, víc si s nima povídat, víc sdílet a třeba si i psát právě s těma cizincema, jo? Naučit se nějaký jazyk, jo? Jo? Když je na to třeba, jo? Když na to bude prostor a čas. Takže blíženci vládnou slovu, jo, takže i ten, kdo třeba chce psát knížku, jo, nebo chce třeba psát deník, jo, tak je dobrý s tím slovem. Vymýšlet si třeba modlitby, vymýšlet si, vytvářet si i různý přání, jo, jako všechno sepsat, jo, protože tam zase jako se pracuje s tou mentální energií. Blíženec vládne slovu, jo, takže je dobrý pojmenovávat. Říká se, když člověk pojmenuje nějaký problém, tak je z nějaké části vyřešený, jo, protože už se na něm třeba pracuje. Mm-hmm. Jo, takže je dobrý právě jako i se zajímat o různý psychologický systémy, jo, pokud se člověk chce učit astrologii nebo psychologii nebo jakýkoliv jiný systém, tak je třeba pro to vhodný čas, pro to rozvíjení toho vnitřního žáka. Mm-hmm. Jo, ten bík je o rozvíjení vnitřních a vnějších hodnot, jo, aby se člověk cítil dobře na zemi, aby měl práci, která mu dává jakoby tu jistotu a bezpečí, aby člověk opravdu vlastně se cítil na zemi pevně a zakotveně. Je to hodně spojený hlavně s tou přírodou. Jo? To je právě dobrý si uvědomit, že vlastně ta příroda je tady vlastně ta, která nás jako opatruje a vlastně nám dává to bezpečí a měli bychom se k ní navrátit, protože hrozí vlivem toho vodnáře, že se od ní vzdálíme. Jo, jako byť právě tím, že vlastně dáme větší třeba důraz na ty technologie, jo, které si myslím, že můžou být užitečný, ale když se jim dá až moc síly, jo, tak to pak může být úlet zase. Takže je dobrý si vrátit k té přírodě a opravdu třeba se zaměřit na to vytváření toho kmene, jo, vlastně jako víc být ve skupinách, jo, a setkávat se třeba někde u ohně, jo, nebo být v kontaktu s tou přírodou ve více lidech. Si myslím, že to je jako, doufám, že to bude možný. To já taky doufám. No. Dobře, čili květen bude takový produktivní. Květen určitě... progresivní. Bych řekl, v jednom slově je to možnost léčení a probuzení energie. Jo, ekonomicky tam můžou přicházet ty různé jakoby společenské změny, které nemusí být úplně třeba jako, jo, můžou být trošku jako někoho můžou vystrašit, ale myslím si, že je tam i velká potřeba v tom květnu si uvědomit, že nebudu úplně jako dělat to, co mi fakt nedává smysl. Jo, je tam dobrý vlastně prověřit tu autoritu, prověřit vlastně to, co je nám předkládáno, tak jestli tak opravdu je, a opravdu to prověřit. Jo, vlastně, protože vlastně já si myslím, že celý ten rok je taková zkouška v tom, jo, jsme každý jiný, jo, každý jinak živlově nastavený. Jo. Zemský znamení jsou trpělivější. Jo, vzdušný, ohnivý jsou méně trpělivý. Jo, vodním kolikrát je to jedno. Jak se říká, že jo, voda je flegmatik, země je melancholik, jo, vzduch je sangvinik a oheň je cholerik. Jo, takže vzduch a oheň jakoby mají menší trpělivost s tím, když se něco omezuje. Jo, takže ty budou jednat impulzivnější. Jo, ale vlastně každý má svoje načasování. Je dobrý si fakt jako hlavně hlídat tu svoji přirozenost. Já třeba vyčkávám. Já pozoruju, co se děje. Jo, prostě nějak se to furt míchá a já třeba jako kozoroch jako rád prostě jednám tehdy, kdy vím, že to bude mít nějaký efekt. Já bych řekla, že se to i užíváš. Svým způsobem. Snažím se.
Ne, jako myslím si, že se i tahle ta situace se dá užít, no. Mm-hmm. Jo, jakože jako já vůbec se necítím špatně vlastně, mm-hmm. vnitřně. Jo, nezávisle na tom, co se děje kolem. A což jako že to jde. Jo, takže si myslím, že vlastně všechny ty metody a techniky fungují, když je člověk používá. Tam spíš jde o to, že když je člověk v krizi, jo, tak je najednou nepoužívá. Jo. Hmm. A já jsem nad tím přemýšlel. Jsem sám procházel nějakýma etapama, že vlastně, když jsem věděl, co mi pomůže, tak jsem to nedělal. To byla zajímavá jako pro mě jako otázka, proč to takhle je, když vím, co mám dělat a nedělám to. A proč to tak bylo? Já si myslím, že to je proto, že je to závislost lidí na utrpení. Že lidi vlastně jsou závislí na utrpení. Jestli to pojmenoval právě, myslím, že Miguel Ruiz mladší, nebo i Miguel Ruiz, vlastně, že lidi jsou závislí na utrpení. A tahle ta závislost je hluboko zakořeněná. Jo, a proto vlastně se lidi vlastně jako neustále jakoby v tom utrpení jako rochněj, protože vlastně je to kolektivně jako hrozně jako starý zlozvyk. Jo, jo, to je určitá destrukce, v které žijou. No, a já si myslím, že právě jako máme šanci se toho, tyhletý závislosti postupně zbavovat. A teďko je třeba vidět, že vlastně jako celý kolektiv teď trpí. Mm. A, jo, protože se léčí, ona se léčí Matka Země. Mm. Nemoc je podle mě jakoby symbolem nějaký transformace. Já, když jsem nemocnej, jo, tak většinou, a já jsem zvyklý být nemocný jednou ročně, jo, od té doby, co je covid, tak jsem nebyl nemocný. Jo, což je paradox, ale vlastně, jo, protože jsem se rozhodl, že budu prostě zdravý, jo, jakože na tom... Já říkám, že si jo, ten covid jo, užíváš celou ale, tu dobu. Ale jde o to, že ta nemoc vždycky byla o tom, že se v mém životě něco měnilo, tak jsem to vnímal tak, že vlastně v duši se něco mění, tam duše jakoby prochází nějakou změnou a to tělo vlastně to jako nedává tu rychlost té změny, takže odpadne na chvíli, aby člověk si jako, aby to mohlo jako dosednout. A proto, když je člověk nemocný, tak jde do nemocnice. Tam bych řekl, že to je takový archetyp kláštera, kdy vlastně člověk je na tom lůžku a může přemýšlet o životě, protože je úplně vyvedený z toho automatického rytmu, toho kolečka, kde vlastně všichni jako třeba normálně běháme. A najednou je jako v nemocnici, nebo ve vězení, nebo v klášteře, to jsou všechno prostě místa. V blázinci. No, kde člověk vlastně jako může o sobě přemýšlet. A když je nemocný, tak může přemýšlet nad životem. A často po nemoci vážný člověk mění život, protože je blízko smrti i třeba. Jo? Protože nemoc je kolikrát ruku v ruce, že jo, smrti. A vzhledem k tomu, že celý ten kolektiv teď onemocněl, jo, a vlastně tak to znamená, že celá zeměkoule prochází nějakou obrovskou proměnou vědomí. Takže vlastně jenom to přejde a my na to budeme líp, protože po každý nemoci je uzdravení. Jo, a květen je v duchu uzdravování. Jo, takže jako já se na květen docela dost těším. Roberte, moc ti děkujeme a těšíme se na příště. Taky se těším. Děkuju. Ahoj. Ahoj.